Vážení spoluobčané města Chrastavy, jmenuji se Danuše Husáková a v letošním roce mi bude 59 let. Bydlím od mládí v Andělské Hoře, mám za sebou bohatou praxi v administrativě a ve vedení společnosti, která provozuje inženýrské sítě v bývalém areálu Elitex Chrastava. Není mi jedno, co se kolem mě děje a chci mít možnost některé věci ovlivnit. Kromě kultury se zajímám o sportovní dění ve městě. Několikátým rokem jsem členem výkonného výboru tělovýchovné jednoty Spartak Chrastava a v současné době i její předsedou. Jako všechny oblasti, i tato oblast sportu se mění a vzhledem k tomu, že tělovýchovná jednota je samostatným právním subjektem a má majetek, je nutno se o tento majetek neustále starat. Bez významné spolupráce s městem to však do budoucna nepůjde. Velmi pozitivně hodnotím výstavbu multifunkčního hřiště, které financovalo ze svých prostředků město Chrastava v loňském roce. Teprve nyní při používání tohoto sportoviště vidíme, jak takovýto typ sportoviště v Chrastavě opravdu chyběl. Bez sportu v jakékoliv podobě si život nedovedu představit. Ráda bych přispěla svými zkušenostmi k dalšímu rozvoji sportovního zázemí ve městě a okolí tak, aby sportoviště sloužilo pro všechny skupiny obyvatel, jak pro organizované sportovce, tak i neorganizované a hlavně mládež. Věřím, že v dohledné době se podaří ve spolupráci s městem i modernizace sportovní haly Turpišova 292 v Chrastavě, která je součástí života v Chrastavě již 30 let a pro další sportovní život města je nezbytná.